prosím, dobře si mě prohlédněte, abyste náhodou neplatili někomu jinému. Je to jasné? Je to jasné, máme tady bábička. No tak kolega, už se vám představil, panstvo. To bylo. Co bys dal? Teď si prohlédněte, komu budete platit. Přesně tak. Tak teď si prohlédněte mě. Bezva. To já myslím, že tam říká, teď si pořádně prohlédněte mě. Bezva. Kolega, už se vám představil, panstvo. Teď si ještě prohlédněte mě. Poslyšte, helejte se. Měl jsem to saponátem a teď jsme se při ruce dočetli, že prej to nějak žere lak. Nebo co? Já nevím, já to dávám teď. Čistě jen mi. Já nevím, já to dávám teď. Ty král. To vůbec nevím. Kam bys to odnes? Do čistírny. Že? Jo, bylo to ono. Že prej to nějak žere lak? Nebo co? Já nevím, já to dávám do čistírny. Co jsi dělal od maturity do dneška? No, tak... Já jsem po maturitě se vyučil jako knihkupec, pak jsem nastoupil jako knihkupec a... No. Vyučil jsem se jako knihkupec, nastoupil jsem jako knihkupec. No. A prodávám jako knihkupec. Super. Pak jsem nastoupil jako knihkupec a... A jsem knihkupec. Jo. Má to samý podle mě, on řekne, že je knihkupec pořád a stále. Tak jsem nastoupil jako knihkupec a jsem pořád knihkupec. Paní Vránová, pojďte sem. Představte si. Dobrý den, já jsem inženýr Králík. Dobrý den. Já jsem inženýr Králík. Pecka. Dobrý den. Já jsem inženýr Králík. Dobrý den. Já jsem inženýr Králík. Co to dělá? Jsem Králík. Stírače stírají. Ostříkovače stříkají. Že se vám do toho pletu, pane Pařízek, ale ty stírače, ostříkovače, to... Že to nemusí vůbec hlásit, že to všechno vidí. Jo. To byste měl vidět. Jo. To vám nemusí hlásit. Jo, to vám nemusí hlásit. No. Jo, taky vezme. Jo. Přece nemusíte říkat, protože to tam vidíte. Jo, perfektní. Ale ty stěrače, ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidíte.